Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dneska bych se chtěl zaměřit na mobilitu a zodpovědět v podstatě tak některé z vašich dotazů, které se týkaly toho, jak zlepšit mobilitu v kotníku, jak zlepšit mobilitu v kyčli, co dělat, když mě bolí rameno a tak dále. Takže dnešní video bude v podstatě souhrn cviků na celé tělo, které zlepšují mobilitu v daných kloubech, popřípadě aktivují ty svalové partie, které pomáhají zase zlepšit tu mobilitu v těch daných kloubech. Možná jenom na začátek řeknu, zase nejsem odborník na mobilitu, není tohle úplně to, co dělám primárně, takže berte to opravdu jako inspiraci. Pokud máte nějaké větší problémy, určitě vyhledejte odborníka a tohle berte spíše jen tak inspirativně. Takže teďka, když jsme si to všechno řekli, tak můžeme přejít k tomu, že si řekneme, na co se v podstatě dneska budeme zaměřovat. Takže zaměříme se, jak už jsem říkal, na ty hlavní svalové partie, které potom můžou ovlivňovat tu pohyblivost, popřípadě na nějaké cviky, které zvyšují pohyblivost daných kloubek. Takže zaměříme se na chodidlo, zaměříme se na mobilitu v kotníku, mobilitu v kyčli, mobilitu v hrudní části páteře a samozřejmě taky na ramena a s tím potom spojené určité pohyby, které souvisí právě s tou oblastí těch ramen. Takže když se podíváme, začneme od spodní poloviny, protože tělo většinou nikdy nefunguje izolovaně, řekněme, že by rameno fungovalo pouze, řekněme, v té horní části těla a jenom v těch pohybech, který dělá, ale vždycky ten pohyb, řekněme, jednoho kloubu je potom ovlivněný tím, co se děje, řekněme, ve spodní části toho těla, protože chodidlo jsou to, čím se dotýkáme v podstatě země, takže hodně problémů může pramenit právě od toho chodidla, potom od kotníku, může to jít dál přes kyčle a tak dále. Takže začneme právě od země, od toho chodidla, podíváme se na nějakou masáž toho chodidla míčkem, potom budeme pokračovat na oblast kotníku, kde si prorolujeme tibialis anterior, protáhneme si lítko staticky, potom si uděláme nějaké kontrolované rotace v kotníku, u kyčlí se zase zaměříme na nějaké rotace v překážkovém sedu, potom hip flow drill, který v podstatě spočívá v kombinaci několika cviků zaměřených právě na tu oblast té kyčle. Potom se přesuneme do oblasti hrudní páteře, uděláme si nějaké rotace hrudní páteře v lehu na boku, rotace hrudní páteře v kleku. Pak se zaměříme na přední sval pilovitý, který taktéž ovlivňuje vlastně funkci toho našeho ramene. Uděláme tam nějaké serratus slides. Následně se podíváme na lopatky a na to, jestli dokážeme dostat lopatku správně do retrakce, do deprese, takže protrénujeme tady tento pohyb. Potom budeme pokračovat vnější rotací vlastně v rámci té paže pomocí cviku Bandit Wall Angel a na závěr potom uděláme komplexní cvik na ramena. Takže pomocí tady těchto cviků, kterých je tuším něco přes 10, nepočítal jsem to, tak protrénujeme takhle, řekněme, mobilitu celého toho těla. Jak už jsem říkal, můžete tady tyto cviky brát jako inspiraci, nemusíte dělat všechny naraz, pokud je budete chtít dělat všechny naraz, může vám to zabrat zhruba od 15 do 20 minut, takže řekněme jako nějakou regenerační jednotku, po případě nějakou na ráno, takovou aktivační, klidně můžete zařadit, po případě vždycky si vyberte 1-2 cviky na každý tréninkový den a ty dělejte buď před tím tréninkem nebo po tom tréninku, tak jak vám to sedí. Takže všechny vlastně tady tyhle názvy budou vyskakovat dál u toho, jak si budeme ukazovat ty cviky a samozřejmě taky můžete navštívit ironrest.cz a blog, kde budou vlastně všechny tady tyto cviky popsány i s jejich názvem a můžete si to otevřít a dívat se na to u videa. Takže tohle by bylo všechno a už se podíváme na ty cviky. Takže jak už jsme řekli, začneme masáží chodidla pomocí lakrosového míčku. Po případě, pokud lakrosový míček nemáte nebo je moc tvrdý, tak můžete začít nějakým měkčím míčkem. To znamená, klidně můžete jít do nějakého Decathlonu nebo tak něco, koupit si pěnovější míček, po případě tenisák. Každopádně vezmeme míček, jednoduše položíme na zem. Na míček potom položíme chodidlo, můžeme se něčeho chytit, abychom mohli na míček pořádně zatlačit a snažíme se pořádně tlačit do toho míčku chodidlem a pomocí toho míčku si potom proválet celou oblast toho chodidla, řekněme až vždycky do krajních poloh, můžeme klidně trochu víc zatlačit, záleží na tom, jak jsme zvyklí s tím chodidlem pracovat, na jaký tlak jsme u něj zvyklí, snažíme se opravdu projít až k palci, až k malíčku, po celé délce těch prstů, potom až na patu a opravdu se zaměřit na všechny místa na tom chodidle.
Potom, jakmile si promasírujeme chodidlo, tak můžeme přejít na kotník a můžeme začít klidně rolováním toho tibialisu anterior. To znamená, budeme na to potřebovat foam roller, který si položíme na zem. Můžeme začít tak, že použijeme jako oporu jednu nohu, na které budeme klečet, na druhou, tu druhou potom položíme tibialisem na roller. Můžeme být klidně v pozici proklik, pomaličku se zvednout pomocí druhé nohy a rolovat. Pokud tady na tohle už jsme zvyklí, nic nám to řekněme nedělá, nebo je to velice lehký tlak, tak můžeme přejít do trochu vyššího tlaku s tím, že se zase postavíme na předloktí, tím pádem zatlačíme trochu víc na ten tibialis a nakonec můžeme klidně udělat to, že se položíme do pozice pro plank a budeme rolovat takto ten tibialis v pozici pro plank. Dalším cvikem potom na oblast toho kotníku, který v podstatě oblast, která s tím souvisí, je zase protažení lýtka. To znamená, že si stoupneme ke kleci, po případě ke stěně nebo kdekoliv, kde můžeme zapřít nohu. Zapřeme nohu tak, abychom se dotýkali palcem a všemi prsty té stěny, po případě jakéhokoliv předmětu, do kterého budete tlačit. Dáte kotník co nejblíž, postavíme se, zapneme hýždě, stojíme rovně a snažíme se naklonit dopředu tak, abychom cítili protažení právě tady v oblasti toho lýtka. Důležité je, abychom protáhli nebo aj ten palec co nejvíce, takže se snažíme aj tlačit palcem pořádně právě proti té stěně a měli bychom cítit pořádné protažení tady v této oblasti. Takže tohle bylo protažení lýtka, zase jedna druhá noha a třetí cvik, potom budou jenom rotace v kotníku a zároveň budeme cvičit aj stabilitu druhé nohy, na které budeme stát. To znamená, pokud máte horší stabilitu, můžete si pomoct tím, že se budete něčeho držet. Pokud máte stabilitu dobrou, tak si stoupneme bez držení a teďka, jakmile jsme v této pozici, tak budeme provádět rotace pouze v oblasti toho kotníku. Do krajních poloh, doleva rotujeme, doprava potom rotujeme. Současně se taky snažíme dát dolů, maximálně zmáčknout prsty, jdeme nahoru, zase prsty co nejvíc nahoru, prsty zase zmáčkneme, jdeme dolů, rotujeme a celkově si takhle hrajeme s rotací v rámci toho kotníku. Takže tohle byly cviky, které se zaměřily na chodidlo a potom na oblast kotníku. Budeme pokračovat oblastí kyčlí. Pro oblast kyčlí tady máme dva cviky. První bude rotace kyčlí v překážkovém sedu. To znamená, sedneme si do překážkového sedu zhruba tak, aby nohy byly vždy v 90 stupňových úhlech. Nemusí to být úplně dodrženo, může to být trošičku porušené ty úhly. Nicméně jako orientační bod to slouží dobře. Tělo se snažíme natočit rovně tak, aby neustále břicho se směřovalo rovně. Držíme rovná záda a pohyb začneme tím, že zatlačíme jakoby kolenem do země. Chceme vlastně udělat vnitřní rotaci v rámci té kyčle. Jakmile zatlačíme dolů kolenem, potom se budeme snažit zvednout celou nohu, narovnáme a půjdeme do oblouku až dopředu, kde v podstatě skončíme v této pozici, následně se budeme vracet, co nejvíc dozadu, co nejdýl udržíme nohu ve vzduchu, narovnanou, potom ji skrčíme a vrátíme zase zpět do výchozí pozice. Takže celý cvik potom bude vypadat tak, že začneme, zatlačíme kolenem do země, zvedneme kotník ze země, potom zvedneme celé koleno, natáhneme, jdeme obloukem do boku, dopředu, vrátíme se, položíme nohu a opět celý proces opakujeme. Tohle byla rotace kyčlí v překážkovém sedu a budeme pokračovat hip flow drillem, který v podstatě spočívá v tom, že si sedneme do klasické pozice pro 90-90 hip drill. Nohy vytočíme do strany, kolena směřují do strany. Z této pozice potom přeneseme váhu
na jednu stranu, zvedneme se pomocí hýždí do této pozice, zatneme hýždě, zpevníme břicho, následně potom uděláme výkrok dopředu, protáhneme kyčelní flexor tím, že zatneme hýždě, trochu se natáhneme dopředu a následně zase povolíme a půjdeme zpátky do výchozí pozice. Budeme dávat pozor na to, abychom nespadli dolů, ale abychom kontrolovali ten pohyb. Potom se zase vrátíme do té pozice, jak jsme začínali a budeme pokračovat přechodem na další stranu, na druhou stranu. Hop. Hop. Takže zase celý pohyb bude vypadat následovně. Jdeme do startovní pozice, držíme rovná záda, hrudník, přetočíme se, zvedneme. Hop. Má málo místa. A pokračuju na jednu, na druhou stranu. Takže tohle teďka byla mobilita pro oblast kyčlí. Nyní budeme pokračovat mobilitou hrudní části páteře. První cvik budou rotace hrudní páteře v lehu. Použijeme foam roller. Lehneme si na bok, natáhneme nohu. Druhou nebo nohu, která je spodní, natáhneme, snažíme se ji mít nataženou. Druhou nohu položíme na roller. Ruce dáme do boku. Hlavu držíme rovně, přetočíme hrudní část páteře, noha pořád tlačí na foam roller, co nejvíc můžeme, povolíme jednu ruku do strany, druhou máme pořád na rolleru, druhou potom dáme zpátky a jdeme do výchozí pozice. Opět vytočíme, jedna ruka, druhá dolů, zpátky. Tohle byly rotace hrudní páteře vlev na boku. Potom do klasičtějšího cviku jdeme do kleku na všechny čtyři. Postavíme se tak, abychom zase měli zhruba svírání ty končetiny 90 stupňů. Ruku dáme na temeno hlavy, jdeme dolů k druhému opačnému loktu a jdeme nahoru. S vytočením hrudní části páteře, s výdechem nahoru. Zbytek zad se snažíme držet v neutrální poloze. Tohle byly dva cviky na mobilitu hrudní části páteře. Pokračovat budeme cvikem zvaným Serratus Slides na přední sval pilovitý, který aktivuje, což nám zase následně může pomoci s mobilitou ramenem. Stoupneme si ke stěně, vezmeme odporovou gumu, kterou si zahákneme za předloktí. Půjdeme kousíček od té stěny, řekněme zhruba nějakých 20 až 30 cm. Ruce přilepíme na stěnu, zatneme hýždě, páteř držíme v neutrální pozici, ruce tlačí proti stěně, roztahujeme gumu do strany, hlavu držíme v neutrální pozici, jdeme nahoru, tlačíme do stěny a do boku, potom táhneme dolů lokty a snažíme se zatnout právě ten přední sval pilovitý. Tuto oblast se budeme snažit zatnout. Takže tohle byl cvik na přední sval pilovitý. Pokračovat můžeme cvikem na lopatky, jednoduchou retrakcí, kdy si zase chytneme odporovou gumu, zahákneme ji někam za klec, zhruba do výšky hrudníku nebo do výšky prsou, držíme odporovou gumu, jdeme dozadu, zpevníme břicho, mírně pokrčíme záda, zadek můžeme trošičku vystrčit, držíme gumu tak, aby vyvíjela nějaký tah a táhla nás dopředu, můžeme začít tím, že povolíme obraz hrudní části páteře, vypustíme lopatky úplně dopředu, následně potom jdeme zpátky, narovnáváme tu hrudní část páteře a zatahujeme lopatky za tělo. Gumu můžeme měnit úchopy jednoduše.
můžeme držet neutrálním úchopem, nad hmatem, klidně se potom můžeme dostat do podhmatu. Důležité je to, abychom se snažili v každé té pozici nebo každým úchopem přitáhnout lopatky k sobě bez toho, aniž bychom nějak extrémně krčili ruce a celkově, aby celý ten pohyb vycházel právě z těch lopatek, popřípadě, abychom si trochu pomohli hrudní části té páteře. Takže tohle byly cviky na přední svaly pilovitý a cvik, který trénoval retrakci. Dalším cvikem na oblasti ramen bude trénink vnější rotaci v rámci té paže. To znamená, že si vezmeme odporovou gumu, kterou připevníme na nějaký předmět před sebe, tak, aby byla zhruba, řekněme, někde v oblasti pasu. Následně si potom stoupneme takových 30 až 40 cm od stěny, přilepíme spodní část zad ke stěně, v hlavu tlačíme také ke stěně stejnou, stejně tak hrudní část páteře. Potom vezmeme odporovou gumu, kterou natáhneme, ruce přitisneme ke stěně, přetočíme do vnější rotace, snažíme se tisknout paže ke stěně a budeme vykonávat tlak. Přes celou dobu pohybu se snažíme v podstatě tlačit celé předloktí do stěny, tlačíme tam loket, předloktí, prsty, ruku se snažíme mít nataženou a v podstatě vzdorujeme tomu odporu té gumy, která nás táhne dopředu, my se snažíme táhnout tu ruku dozadu a měli bychom po celý rozsah toho pohybu cítit v podstatě zase horní část zad. Cvik s odporovou gumou je trošičku pokročilejší, takže pokud by vám tohle mohlo dělat problémy, klidně začněte bez jakékoliv zátěže odporové gumy. Vy se snažíte pouze držet ruce proti stěně a tlačit bez jakéhokoliv odporu, pouze rukama do té stěny. Opravdu klíčové je, abyste udrželi záda a hlavu a hrudní část páteře u té stěny. Přesuneme se na poslední komplexní cvik na ramena. Poslední komplexní cvik na ramena jsou v podstatě klasické Black Burns. Lehneme si na zem, na břicho, ruce začnou v této pozici natažené Poslední komplexní cvik na ramena budou klasické Black Burns. Ruce začnou v natažené pozici na zemi, následně potom přitáhneme lopatky k sobě, zvedneme ruce. Ruce půjdou za tělo, kde se lehce chytneme zhruba někde na oblasti spodní části zad. Zatáhneme lopatky, jako by lokty k sobě, následně povolíme. Jdeme zase dopředu, zpět do výchozí pozice, položíme ruce a celý pohyb opakujeme. Takže cvik vypadá potom v ukázce následovně. Ruce začínají na zemi, hlava je mírně zvedlá, pokud máme nějakou podložku, klidně si ji můžeme dát pod hlavu. Hop, zvedneme ruce pomocí pohybu lopatek k sobě, přecházíme oblouku podél těla, chytneme ruce na spodní části zad, zmáčkneme, pustíme, od sebe položíme, a celý pohyb opakujeme. Jenom pro všechny cviky teďka ještě uvedu, že bychom se měli snažit dělat pro 5 až 15 opakování, většinou vždycky kontrolovaným pohybem. Takže tohle bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Zase říkám, berte to pouze jako inspiraci, ne jako něco, co musíte dělat. Nejsem odborník na mobilitu, takže tak to berte. Pokud máte větší problém, vyhledejte určitě pomoc odborníka. Podívejte se www.ironwarriors.cz. Pořád máme k dostání e-book kniha základních tréninkových metod Iron Warriors. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište mi na e-mail vasivradek@gmail.com, popřípadě na Instagram, na můj profil. Tohle už je všechno, mějte se hezky a u dalšího videa se budu těšit. Ahoj.